Výborně, můžu poprosit o jméno. Takže to je náš zateční Zdeněk. A my si tady předvedeme, jak to vypadalo, když Hůnové školili své nové jízdní lukostřelce. Takže Zdeňku, střílel jsi někdy z luku? Ne. Výborně. Takže v Hůnu to probíhalo asi takto. Nejprve dostal hůnský stateční chlapec do ruky luk. Takže prosím, zde, uchopu, jenom luk. Tak, ukaž lidem, jak držíš tu. Aby to bylo vidět, výborně. Pak dostal do ruky také šíp. Na Hůny se muselo pomalej, bohužel i kusková kapacita zpočátku nebývala tak veliká, postupně se dala zatěžovat. Takže nyní založíme do ruku šíp. Asi takto. Výborně. A zkusíme natáhnout a vystřelit na teď, protože Hůnové byly už od tuhlého mládí talenti. Výstřel? Výborně! Ano, zatleskejme. No tak a další fázi výcviku byla samozřejmě jízda na koni. Ježíš ne, Ježíše tady dnes nemáme. Takže pojď prosím, stateční jinoku. Zde, jel jsi někdy na koni? Výborně, takže víš, jak se na to leze. Takže vyhoupni se na svého bujného hřebce. Řádně, výborně. Tak a nyní vyzkoušíme to stejné, ale už z koně. Takže připravte se, soustředíme se. Náš hůnský mladý bojovník má obráceně luk, takže poprosím, aby si ho otočil. Děkuji. Ano, výcvik probíhá opravdu velmi tvrdě. To náročné. No, namíříme a vystřelíme. Výborně, zatleskáme. No a tak toto byla taková první fáze. No a teďka následovala ta fáze nejdůležitější a to byla samotná účast v bitvě. Protože velký bojovník Attila vyhrál právě díky nájezdům jízdy, která dokázala pálit mnoho šíků za sebou zavřeté koně a tím svého nepřítele stala a projela. Takže prosím, to našeho modelu učení, aby se to už dočí. A něco nám padá v motoru. Práší se lehko pět.
plajou vlasy, hříva, připravují se šípy, věsty na tu do cíle, jede to frčíko, bacha, první mrtvej, druhý mrtvej, třetí mrtvej, pátý mrtvej, ten už byl na skvěle. Takže, zkusíme to ještě jednou. A vypadá to, že zrychlíme. Nejlepší jsou ty paškory na tom kůru. Takže, Česká národní společnost a její hunský válečnice ve svalu střílející na nepřátelské Rusko. Je dál. Ano, tak to byla Ivana Boukelíková v Českém roku společnosti a kůž. Romeo. My děkujeme za pozornost, děkujeme našim tercům, našim válečníkům a